Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu, jak můžete vidět, vyjíždíme do areálu bývalého národního podniku Poldy SONP, což tedy znamená Poldy spojené ocelárny národní podnik. Po sametové revoluci přestal být zájem o železo, o ty výrobky, protože se tam dělalo hodně pro armádu, Což Havel nějak zrušil, takže přestali se na Slovensku vyrábět tanky. Tím pádem se tady ta většina produkce neměla kde uplatnit, takže podnik postupně krachoval, chátral a nakonec byl napůl rozprodán, napůl rozkraden a vlastně 30 let ponechán vlastnímu osudu. Po levé straně můžete vidět trosky bývalé koksovny, ta rampa nebo ten viadu, který je přímo před námi, tak to vlastně kolejová dráha, po které přijížděly vagóny a sypaly úlí teda do těch pecí, kde se ten z těchto úlí dělal koks. A samozřejmě i po pravé straně jsou koleje, kolejí bylo nebo je stále, v tom areálu polody docela dost, byl tu čilý provoz. Člověk, když tady pracoval nebo byl na exkurzi, musel dávat pozor, aby mu něco nezajelo, protože tady si vyštěly vlaky, minivláčky, úzko, úzko rozchodné i ještěrky a takový ty multikáry a podobně. Jak jsem mi řekl, tak Poldy vlastně skončila, byla rozprodána na jednotlivé pozemky. Na těch pozemcích dnes fungují drobné firmy. A tadyhle zrovna, jako vidím, to dřív nebylo, ještě před deseti lety to tady bylo normálně volně dostupné. Tam úplně vzadu, což vy nevidíte, je vlastně kolejová dráha, kde se rovnou z vagónu sypalo do pecí a ty pece potom vlastně, vlastně tam se vyrábělo z toho, z toho uhlí, nebo respektive z toho paliva a z té, z té rudy se vyrábělo železo. To se pak odlévalo dole, tam v tom místě, kde jsou ty stříbrné trubky, pokud je teda dokážete v tom obrazu identifikovat. A po pravé straně tam nahoře to je ten viadukt k té koksovně. Já se teda otočím, vrátím se zpátky a podíváme se na koksovnu z druhé strany, abyste to viděli lépe. Po levé straně zase vyčuhuje ten viadukt. Jinak tedy před námi je nějaký teplovod a chladící věž. To je podle všeho tedy v provozu, protože to není úplně schátralé. A teď podjíždíme ten viadukt, po pravé straně je koksovna, můžete vidět, že je schátralá, ní stromy, jsou docela velké, jsou to břízy. To zná, že už opravdu těch 20, 25 a 20 let se tady nic neděje, je to, je to spustlé a nechci říct vybydlené, protože tam se nebydlí nicméně všechno, co bylo železný, tak už je dávno ve sběrně přičinliví spoluobčané se o to při, samozřejmě zasloužili. Jak se říká, že polodovku půl prodali, napůl rozebrali, tak samozřejmě. Nebudu teda říkat, kdo, protože bych byl označen za rasistu a xenofoba, já nevím, za co dalšího. Každopádně naši spoluobčané sem chodili v uvozovkách nakupovat, jo, vozili železo do sběrny. Takže, no, aspoň to nepřišlo úplně na zmar. Tak, tady se otočím a zastavím ještě jednou, protože cílem tohoto videa není jenom udělat si takovouhle v úvozovkách exkurzi po bývalé koksovně Poli SNP, ale také si ukázat, jak se kamera Mu J85 vyrovná s protisvětlem od slunce, protože nemáme slunce nad hlavou, je 8 ráno, takže svítí ještě spíš do očí, to samé zadní kamera, mohli jste vidět, vlastně byla také vlastně v protislunci, když jsem byl otočený. Takže v tuhle chvíli e, máte jasnou představu, jak i tyhle ty v úvozovkách extrémní světelné podmínky, e, co s těma kamerama teda dělají. Jo, já si myslím, že ty kamery se s tím vyrovnávají velice dobře. V podstatě není to tak, že by ten obraz byl pílý, nečitelný, takže i přesto, že tam teda to slunce svítí, tak je to v pořádku, pořád jsou jakoby detaily, detaily čitelné. Co se týče toho malého obrázku vpravo nahoře, tak já během té jízdy samozřejmě vysílám na Facebook. To znamená, že toto je záznam živého vysílání. Vidíte, že je to malinké titěrné, protože je to 360p, že ten živý stream se samozřejmě posílá přes mobilního operátora, takže tam ten datový tok nemůže být nějak závratně vysoký, čili je tam jenom těch 360p. Co se týče zadní kamery, ta teda nahrává 1080p, čili Full HD, a ta přední kamera tak ta nahrává v rozlišení 16p, což tedy je označováno jako 2,5k. Po levé straně můžete vidět chladící věže. To je vlastně tady teplárna pro panelové sídliště. Funguje to zároveň jako elektrárna a běží to celou dobu od té sametové revoluce, protože všem, kteří tu poldovku já nechci říkat rozkrádali, tak bylo jasné, že kdyby tedy jaksi rozkradli i tohleto a sídliště by zůstalo bez teplé vody, bez ústředního vytápění, takže by lidi sežrali zaživa. Takže tohle se velice rychle, šikovně prodalo zahraničnímu investorovi, který prostě kontinuálně, aniž by se přerušil provoz, tak zajistil vlastně to, to, to teplo pro to sídliště, funguje to dobře. Můžeme být spokojeni. Co se týče ostatních provozů, tak tam prostě skončila výroba, všechno zkrachlo, všechno zastavilo se. Akurát nad výjimkou sochorové válcovny na Dříni tu koupila firma Třinecké železárny a provozuje tam teda válcovnu. Nicméně si myslím, že taky nějakých 10-15 let to tam leželo ladem a, ne, a nepracovalo to, než se teda našel nový vlastník. Ale do splkání, to by bylo z tohoto videa pro dnešek opravdu vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že bylo užitečné, že teď máte jasnou představu o tom, jak nahrávají kamery Mio Miu za, řekněme, jarního dopoledne nebo jarního rána. A že tedy video olajkujete, komentujete, okomentujete, nazdílíte a tak dále a tak dále. A že se uvidíme někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma nasledanou a mějte se krásně.